Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nového dílu ze série Minecraft Pocket Edition a tentokrát máme díl číslo 12 tuším a v tomhle díle, jak jsem vlastně už minulým, minulým říkal tuším, jak jsme byli v nedru, tak jsem říkal, že bych si chtěl udělat ten enchanting table, na který se teda dneska vrhnem, ale bude to spojený ještě s jednou věcí, protože udělat enchanting table a nějakou místnost, tak to není zrovna žijo těžký to máme za chvilku, ale tak jsem si říkal, jako, že bych to nějak obzvláštnil a vymyslel jsem jednu jakou věc, viděl jsem ji na internetu a právě když už nám vyšla ta 0.14 verze, tak se to k tomu úplně suprově hodí. Jednak kvůli tomu, že konečně můžeme pracovat líp s Redstoneem, ale taky kvůli tomu, že včera, tuším, včera vyšla, myslím, že to vy nám hned takhle po sobě, včera nám vyšla Mapa redstoneová od Mojangu a tam, kam já si to jídlo dám, já si ho dám sem třeba, tak a tam jsem se vlastně naučil trošku pracovat s tím redstoneem, i když to tak nevypadalo, ale zůstalo ve mně uh, toho hodně, opravdu, <laughs> a tak se na to dneska vrhne, myslím že si, že by vás to mohlo zajímat, že to je suprová věc a skoro, nebo málo, málo kde jsem jí viděl, ale první, co chci udělat, tak tady mám kytičku a to vyměním tady za ten strom protože ten se mi nelíbí, ten se mi tady nelíbí. Ten stromeček, nebo ten sapling vlastně, ten sapling. Myslím si, že ta kytička je tak lesčí. Co myslíte? <laughs> určitě je, určitě je. Tak a já už mám věci u sebe teda, ještě se tady odložím ten sapling. Doufám, že jsem si vzal všechno, ale nikam daleko chodit nebudeme. Uh, budeme, jo, ještě bych si mohl udělat ty interframey, protože máme interframey a budu jich potřebovat 6, 6 frameů. a tuším, že se to dělá ze dřeva, tuším, že se to dělá ze dřeva, tak já si vezmu tady to. Jo, jinak dával jsem na Facebook fotku, to bych vám ještě mohl ukázat. Já jsem totiž trošku těžil tmavýho dřeva, protože to bude asi, to uděláme v příštím díle. Kde si vlastně uděláme, tady to už bych chtěl vyměnit, tady to oak dřevo bych chtěl vyměnit za to tmavý, který si, který si tady, který jsem si tady natěžil, mám tady tři staky, necelý, a vlastně celý, <laughs> A koukejte, a já jsem tam dával vlastně fotku, že mi tam vyrostl takovýhle strom A teď mi tady vyrostl zase, tyjo. hned potom, co jsem to na, uh, vyfotil, odešel jsem a tak Tak mi tady vyrostl zase, tyjo. to je fakt hustý, co jsem nevěděl, že může takhle vyrůst Vlastně ze čtyř takovýchhle, protože normálně v tom biomu podle mě takovýhle stromy nerostou Takhle jakoby, uh, že mají ten kmen čtyři, čtyř, nebo dvakrát dva vlastně A takže nevím, nevím, to mi můžete tady tak napsat, ale tady se vezmu nějaký kůžičky a potřebujeme, jo, tady jsou. Takže kolik jsem říkal? tři, 3, 9 jich potřebujeme, že jo. Tak, 9 nám stačí. A, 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 já nevím, jestli, já už je tam dáme, už je tam rovnou dám, takhle si je sem plácnu. K tomu si pak později přidělíme nějaký ten, nějaký uh, obrázek, když to tady, Nebo ne, nějaký item, nějaký item, nějaký item tam pak uh, prdnu, <laughs> Ale tady už jsem si předkopal tady místnost, jak můžete vidět. Tamhle to ještě musím nějak zvenku upravit, to pak uděláme. Ale uděláme si, tady budou totiž dveře, které povedou k tomu Enchanting Tableu. Uh, Ten bude ještě tady dole, to ještě myslím to schodiště, jak bude fungovat. Ale tady ty dveře se budou otevírat pomocí, uh, jmenuje se to item uh, door close, tuším. Uh, a je to vlastně tím, že když otočíte, já budu mít tři obrázky, budu mít tady ty střední vždycky. Když otočíte tím itemem, co budete mít vevnitř, do nějakého směru, a budou všechny tři, budou v tom směru, který si nastavíte, tak se vám ty dveře otevřou. Já nevím, jestli jste to teď pochopili nebo ne, jestli už jste o tom slyšeli, ale je to opravdu hustá věc a já si ji teda udělám. Já jsem totiž plánoval si ji udělat na jinou, do skladu, na jinou věc, ale pak jsem si jako říkal, že do skladu, že jo, budu chodit docela často takže bych to, jako, no, bych to furt jako otevíral a možná bych to ani nezavíral. Takže to se mi nelíbilo. A já už to nebudu okecávat, já si vezmu tady kobly, asi koblama to, koblama to budu stavět. A jo, takže semle. Takže hop, tady bude ra, raz, dva, tady, raz, dva, tady, říkám to dobře. Já jsem to teď, já jsem to teď to jsem si neměl sem dávat ty bloky, to jsem si sem neměl. Zkoušel jsem si to jinak už v kreativuji A tam mi to vyšlo teda po nějaký dlouhý době. Ne, blbě to mám, blbě. Ten hned první, ten bude hned tady. Tady bude, takže druhý bude tady. Druhý bude tady a třetí bude hned tamhle u té zdi. Že jo? Jo, raz, dva. Jo, ty budou hned tady u zdi, takže jo. Takže to máme, takže tady bude to a ten redstone, já si musím ještě zvětšit ten strop nahoru, tyjo. nebo bych to udělal u těch dolních, abych si nedělal problém. Jo, jo, udělám, budeme, budeme otáčet těma dolníma itemama. Bude to, protože já bych pak musel vykopat ještě vede nahoru a vlastně tam už je ta zem. A já bych to nechtěl mít jako úplně vysoký, no, protože tam bude, že jo, tam potřebuju nahoře taky místo, protože tam si budu stavit to druhý patro, tak by to bylo zbytečný zbytečný dělání, no, ale co budeme potřebovat, takže já jsem to ještě nekraftil, ale určitě budeme potřebovat teda redstone torčky. Redstone torčky. A teď... ty, teď mi to tady ještě nevyskočilo. Potřebuju kvarc. Co potřebuji vlastně na repeatry? To vlastně dolů, dvě torčky. Cobblestone mám. Ty, já už jsem tak dlouho nedělal s tím redstone, ty, počkejte, asi tady ještě naberu nějaký dřevo jestli nepotřebuju ještě nějaký dřívku Tak uka. Ty tady je, tady je. A co na to je potřebu? Tady, mám tě. Co je tohle? To je stone. Aha, to je vypálený stone. A repeat máme tady. A to je taky stone vypálený. Aha, tak mi potřebujeme vypálený. Tak já si ho sem rychle nastrkám teda na key. Stejně teď ze začátku teď budeme potřebovat. Už to jsem vzal nějak moc. Pojď, takhle, ať to rozdělíme, ať je to rychlý. E, já to stříhat nebudu. Já to třeba nebudu, protože ty teď jsem měl vlastně včera, jak vyšel ten díl té redstoneové mapy. Ty tak tam bylo neskutečně moc střihů, ty Já jsem s tím hrozně moc bojoval, ty A nakonec ty jsem střihl omylem, jsem střihl konec. Takže konec jsem tam usekl, ale dal se vám tam, trošku se nám to vynahradil, jsem to tam napsal jako do toho videa. Ale o to díl se to ukládalo. Kvůli tomu, že jsem tam dal vlastně jenom jenom na konci, že jsem tam dal omlouvám, že se to strhl trošku dřív, střihnul trošku dřív a hned se to takhle prodloužilo, tyjo. takže to, to, jsem byl docela naštvaný, že se, takže se, mi to ukládalo, na YouTube se mi to ukládalo, protože já to jednak dělám z toho tabletu, takže to není, takže to je vlastně ještě těžší, ale ukládalo se mi to asi, pff, tyjo, nevím, plácnu. Třeba 9 hodin nebo něco takového. Já, jsem si to, já jsem se teď už naučil to dávat přes noc. Dávám si to přes noc, takže jakoby ráno to mám v pohodě. Ale ty hrozně dlouho, jako hrozně dlouho se mi to ukladilo. Ty tady nic nemáme, ty tak to si musíme ještě nějak rozstřídit, ale to teď dělat nebudu. Jsem si mám kobyl, ten jako je nejlepší. Ty tady mám dřevěný věci, dřevěný věci jako rozkraftěný. Tak co bych tam dal? Co bych tam dal? Slép, tam dám plot. Jož, tak plot tam nedám, plot tam nedám. Jo, to jsou vlastně ještě, to jsou ty dřívka. Aha, auka a plot bude vypadat stejně? Jo, tak ten tam nedám. Ten tam rozhodně nedám, u mu, Ty jo, co bych tam dal? Ten preš, jak bude vypadat ten, jo, to je, není preš to je trapdoor. Ty to vypadá takhle trapně, jo. Ty jo, tak já už nevím, ty jo, tak dveře. Ne, žebřík, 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 ten bude vypadat hezky. Jo, ten vypadá dobře a nahoře, nahoře nic nemáme. No tak ještě, že jsme to tak udělali, protože tady, žio, tady nic nemáme, že by to byl akorát problém. Ale tady tuším, že se to bude podle toho cobblestone blbě odhadovat, tjo, protože, že jo, jak poznáte, kolikrát se to otočili. Tjo, tak já tam dám, já tam zkusím dát kvarc. To poznáme líp. A, a uvidíme, no. E, já si jdu teď už teda nějaký zí, to už se nám určitě nějaký vypeklo. Takže já to jdu pobrat, no 13, je to, nám bohat, to nám si myslím bude bohatě stačit. Uh, teď si ještě přemýšlím, jestli jsem něco nenahrál na za kamerou, ale tuším, že ne. Myslím, že ne, že jsem fakt nic dělal. A ah, jo, už to tady máme. Takže uh, komparátory potřebujeme tři. A repeatry, to můžeme zatím jenom jeden, ale protože já nemám... Já si jakhle rozkraftím styky. Jo, a už si můžu udělat. A ty potřebujeme moment. Potřebuju určitě teda tři. To potřebuju tři. Ještě, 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 ještě. Co nám chybí? No, takhle, oni se ty repeaty nestratí, protože tam budete že prodlužovat ten signál. Takže oni se nestratí, ale neříct začneme teda komparátor. Komparátor, jak už teda bylo, uh, tak, jak už teda bylo v tom videu, předtím, jestli jste ho teda neviděli, tak se jukněte, protože to byl jako fakt dobrá mapa. Mně bylo to trošku líto právě, že jsem ji nenatočil, nebo natočil jsem ji jako dobře, ale moc mi to nevycházelo. Moc mi to nevycházelo a byl jsem za to hrozně zklamaný, protože to jako byla dobrá mapa a chtěl jsem mi teda natočit jako fakt dobře a poctivě, když to tak řeknu. Ale moc se mi to nevyvedlo, tam mi jedna věc nevycházela, tak jsem tam ničil na ty bloky. No nakonec to byl jako i bordel, ale, ale nevím, no, dotočil jsem to, uvidím, jak se nám to bude líbit, uvidím, proč já to vlastně tady to video točím v den, kdy, kdy to vyjde. Tak, ale teď jdeme zpátky k tomu, takže tady si vezmu redstone. A tedy, aby to teda vysvětlil, takže ten uh, komparátor, uh, ten dělá vlastně to, že když ho připojíte k té česce, tak uh, buď k česce nebo tomu item frameu, tak on pozná podle toho, kolik tam bude itemů, tak on po, kul O, on o tom udělá jakoby ten signál bude on ten signál bude silnější já vím že to teď e, moc nechápete já vám to hned já vám to hned dovysvětlím ale ono je teď těžký ono je teď docela pravdě těžký stavět když si jakoby e, když přesně nevím ještě to nemám naučený a vysvětlovám vám to takže nebojte nebojte já vám to hned vysvětlím už si vím jak na to už vím, jak vám to i vysvětlím, protože já si potřebuji vlastně udělat ty redstone lampy. Takže ty bych si mohl hned teď udělat. Tady, jo, ty budu mít tady. Takže takhle si, jo, ten redstone už mám, ale to nevadí. Tak uděláme si tak glowstone a uděláme si čtyři. Tak, uděláme si čtyři. Vezmu si je. A hned si je sem takhle dám. Semhle si dám hlínu třeba, to je úplně jedno. To je úplně jedno, mě jde teď jenom o to vám to ukázat. A tady bude ten komparátor, jo, tam jdu hned dát. Tady ten si vezmu, abych vám to teda ukázal, abych vám to ukázal. Tady si můžu vzít ten i ten frame a rovnou vám to jakoby, rovnou vám to ukázal. Já jsem to teda študoval, uh, moc, moc jako v tom odborník nejsem, ale vím, vím ty základní věci, vím ty základní věci. A to jsem nechtěl, ale to nevadí. Tak, teď sem teda dáme hlínu, semhle si nám ten interframe, teď jsem vlastně udělal jakoby tu svoji Z, jo, tady jsou kolem toho ty česky. A semhle dá, si dáme třeba sekerku. Tak, teď když je tam, vidíte, teď když tam není item, tak to vůbec ten komparátor na to reaguje, na to vůbec nereaguje. A to je stejný jako s Českou, když tady budu mít z toho to item frameu bude Česka, která bude prázdná, tak to taky nic bude dělat. Ale jakmile tady do toho item frameu nám nějaký předmět, tak který je v té základní poloze, tak to hned vyšle signál, a který bude jeden silný. To samé, když tady bude česká, dáte do toho jeden, jeden item, tak to bude jednou silný. Když tam dáte dva, tak to bude dvakrát silný. A tady to je na podobným způsobu, akorát to je, že tím otáčíte. Teď když to dám na dva, tak vidíte, tak už to signál je o síle dvou, dvou bloků. Když to otočím na tři, tak je to na tři. A když to dám na čtyři, tak je už o síle čtyři. Takže tady na tom způsobu to vlastně funguje, že já si vytvořím různý různý ty nevím, takový to kódování, jak tím budu točit a když budou všechny tak, jak je chci mít, tak se mi to otevře, tak se mi to otevře. Doufám, že to jste to teda pochopili. <laughs> já teda uh, mám s ním jakoby, nechci říct problém, protože přes, jako vím, co mám dělat, ale nejsem v tom úplně zběhlej, nejsem v tom úplně zběhlej. Zatím jsem v tom orientu, Zatím se v tom orientu. takže uh, já myslím si, myslím si, že tady bude stejně tady u toho fail že určitě něco zkazím ale, ale jdeme na to no. takže tady, tady kolem toho dáme redstone, takhle já jsem si udělal teda 4, 2 a tady budou 3 tady budou 3 tak, to na tom taky záleží, na tom jakoby jak si to že uděláte dlouhý tak jsem si nám normálně zase ty uh, dirt já jsem si tady měl možná udělat víc, míc, víc místečka, ale to nevadí doufám že to bude v pohodě tak a tady na to dáme, tady na to dáme, tady, repeatry. Tady na to dáme repeatry. tuším. <laughs> ne, takhle ne, musím být člen k tomu. Tak, tak. E, já teda nechci úplně jako stavět právě, abys, abych to prostě jenom postavil, aby vy, vy byste to hned jako pak třeba obšlehli nebo tak. Ale chci jako by vám to i vysvětlit, ale říkám, úplně v tom nejsem zběhlej. Takže berte to nějak jakoby s rezervou, no. Uh, teď, co musíme udělat, tak musíme, mám redstone torče, ne, nemám, ale mám přesně tři torčky a přesně tolik jich potřebuju. Takže vyrobíme redstone torčky. Já teď já to teda postavím a pak vám se to pokusím nějak vysvětlit. Takže jo, takže moment, takže z který strany to teď dáme, z který strany to teď dáme. Já to mám asi tady stý. To by mělo být dva bloky jakoby předtím, nebo jeden. Ty vidíte, je to tady, a je, a je to tady. Nemyslím si, že to musí být jeden blok uh, předtím ještě koncem. Takže tady ta bude tady. Jo, hele, už zasla, už zasla, to, to mi dělalo. Tady ta svítí. No uvidíme, postavíme to. A uvidíme, co z toho vznikne, no. Jo, semhle ještě musím dát dirt. Se ještě musím dát dirt, tak. Tak, tak. A teď to takhle propojíme. Teď to spojíme hop. Tak, tady to sami uděláme. Ne, ještě. Tak. To moment, tady jsem to dal na... No, to je jedno, to je jedno. To si myslím, že nevadí. Hop. Tak, máme to napojený. A teď to dovedeme na k těm dveřím, aby nám to neníčilo ještě... Aby nám to neníčilo signál. Moment, já si je neří vyrobím, takže potřebuju... Uděláme si, že ty železný. Uděláme si ty železný. Doufám, že se to sem jako bude hodit, že to nebude úplně jako a pěst na voku, když to tak řeknu. Ty to nám vyrobí zase tři, jo. Ty. A moment, a teď to musím dát shaderem. A já teď nevím, takhle? Jo, jo, myslím si, že jo. Myslím si, že to. Ne, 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 v obráceně, v obráceně, v obráceně to nám, protože když se to zavře. Ne, dobře, dobře to dávám. No, uvidíme, uvidíme. <laughs> Ale musí být jako i shaderem, takže když to bude aktivní, jakoby, tak ty dveře že jo, se by otevřou, ale u mě budou zavřený, protože jsem ho položil takhle. A já už teda teď k tomu zkusím dovíst ten signál. Sem bych ještě mohl... Jo, vidíte? Jo, jo, přesně tohle jsem chtěl. Teď jsou by zavřený, ale přitom jsou otevřený, ale jelikož já jsem je dal do šikmo, tak jsou zavřený. A teď to teda zkusíme... Uh, moment, já to teda budu... Já to poznám... Jo. Teď to se to otočilo, ale to stačí jenom kvůli jedný, jo. Moment, moment, to se mi nějak nelíbí. Když teď otočím na tady tím, tak je to zavřený. Tyjo, takže já mám kód, jako by mám teď jedna, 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 jedna a tady mám tři. Takže tři, jedna, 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 dva. Ne, dva, jedna, jedna máme. Dva, jedna, jedna. Ne, to jsem nechtěl. Tak. To jsem nechtěl, ale já nevím teda, podle čeho, já myslím, že se to určuje podle té délky. Podle té délky, jako tady toho, že jo, jak jsem vám to tam ukazoval. Ale tam je ta torčka aktivní a tady ta ne. A mě znervozňuje, proč tomu tak je. Já nevím, jestli to teď mám nechat, protože jako mě to docela nevadí, že jo. Mě to docela nevadí, že tady bude jedna jedna, že nemusím zbytečně, že když tam budu chtít, tak udělám jenom a jdu tam. Ale zase jsem teda tím pádem nemusel, že jo, nemusel dělat tři, ale mohl jsem udělat jenom jednu, no. Moment, já to zkusím ještě tamhle prodloužit teda. Já mám sekerku. Mám sekerku? Jo, tady je, tady Já to zkusím ještě uh, tady nějak změnit. Co bych mohl udělat? Já tady tu ještě prodloužím, tady tu prodloužím o jednu. A uvidíme, co se stane. Uvidíme, co se stane. Tak. Dej mi dirt. Dej mi dirt do ruky. Tak, tak. Protože já bych chtěl aspoň teda otáčet, aspoň dvěma bych chtěl otáčet, že jo. Protože aby to je mělo jako nějaký smysl, že takhle, když to budu mít jenom jednu, tak to je docela voničem. Tak, už by to mělo být, jo. Jo, ale už je ta točka aktivní a tady, tady ta je neaktivní. Tak zkusíme, co to udělá. Zkusíme, co to udělá. Takže. Ne, je to zase, je to zase otevřený tady na to, ty. Teď se nic neděje a tady to. Taky se nic neděje. No nic no lidi, já se, já se mrknu do toho kreativu a podívám se, jak to tam mám a pak se vrátím a na to opravíme, aby jsme aspoň teda pohybovali těma dvouma, Takže já to teď střihnu a uvidíme se, až tomu nějak porozumím. <laughs> tak jo lidi, jsem zpět. Já jsem kouknul rychle ještě na nějaký videjko ohledně toho a už jsem na to přišel, už jsem na to přišel. Bylo to vlastně úplně jednoduché, ale já tuším, že jsem to tam i špatně, špatně jsem to tam uh, tady nastavil. Takže nakonec jsem to, já teď nevím, co jsem všechno změnil, a co ne. Ale pro, pojďme si to projít ještě jednou. Takže tady máme uh, na čtyři jsem to udělal. Ta torčka, já jsem ji právě tamhle neměl vo jednu. Ta torčka musí být opravdu tady jeden ten blok předtím. A aby přesně, protože jak jsem vám ukazoval, čím víc tím otáčíme, tak ten signál je silnější a my ho musíme udělat ten signál tak silný, aby tady tu točku znegoval. Takže vidíte, tady přesně teď ho mám otočený na 3, ten item, takže tady tu točku znegoval, takže tady to vůbec už nefunguje. E, tady to je na, na, ten jeden, tam jsem dal jenom na jeden. Takže tady ta točka taky nefunguje a právě a tady jsem měl podle mě chybu, já jsem tady ten, tady tu točku jsem měl tady hozenou a ono vám to udělá tohle, ono vám to udělá to že to je furt, uh, furt aktivovaný tady ten obvod. Takže se va prakticky vůbec nevypne a hned po tom, co jsem jí dal sem, tak se mi to teda spravilo. Teď jak vidíte teda, tak jsou dveře otevřený a je to na tom... Uh, a teď jsou normálně zavřený. Takže když to normálně si srovnám itemy, tak by to mělo být srovnaný a teď vidíte teď, že ty torčky jsou, jsou zapnutý. Kromě teda tamto, že jo, ale ten by tady jako prakticky nemusel být, ale já si ho tady nechám já si ho tady nechám, protože proč jo, proč ho odstraňovat, nechám ho tam. Přece jenom je to taky kód, že tady, že tady to je nastavení takhle na to neutrální, jakoby, na ten nulu, ale kód je teda životočím. Jedna, moment, moment. Sakra, tak to je fail. Vidíte, ale teď, když to otočím na tři, tak ta točku se zneguje. Ale tak to je fail, ty, jak to... Ne, mám to dobře. A jak to, že se mi to předtím teď je to zavřený. A teď, když otočím tady tím, tak to funguje, ale jak to, že tady předtím, když tady ten otočím jinak? Tak je to otevřený. Tak je to otevřený. Sakra ty lidi, my tady, my se tomu Unchained ani dneska nedostaneme, ty jo. <laughs> my tady musíme neřívit řešit tady ty dveře. Vidíte někde ten, teď ten signál tady jede teď ten signál tady jede, já už si myslel, že to mám. Tak moment, jo. Tak moment, moment, moment. Takže teď ten signál tady jede, takže... Já ho potřebuju jakoby vypnout, jo, ono to vůbec... Ona to vůbec na to nereaguje, jak je to, jak je to možný? Ne neukop jsem někde nějaký redstone? Ne, neukop, jo. Sakra, ty, já už to docela, já už to docela vytýkám, ty <laughs> já už to docela vytejkám, myslím, že tohle bude odpočinkový díl po tom, co bylo včera. No a už tady zase, už mě tady zase štve, tě, Už mě to zase štve tady. <laughs> Moment, já to ještě zkusím propojit tady a když tak teda... Takhle, tady to odkopnu. Jestli se mi tady někde nekříží ty ty, ale zřejmě... Ale asi ne, asi ne lidi. Asi ne, no tak nic, tak já se ještě teda zkusím podívat, protože teď nám reaguje teda fakt jenom tady ten vepředu. Že otočím, boom, otočím, jako při nejhorším to teda udělám tady na ten jeden item, no, že budu, že tam ty ostatní vůbec nebudou napájení a jenom půjdu a udělám prd a důno. Ale já jsem to chtěl udělat trošku zajímavější, tak jsem sem dal tři. Z toho vlastně tady ten jeden nefunguje, dobře, no. Ale, ale to bych se mohl zkusit, to by se mohl zkusit. Protože že jo, stejně nebudu chodit až sem dozadu, tak bych mohl napojit jenom tady ty dva, já tenhle prodloužím. Tady ten skopu, stejně nahoře je to. A, a uvidíme se zase, no já to teda zkusím takhle udělat. Musím vás teda zklamat, ale i když já zklamaný nejsem, já zklamaný nejsem, sice měl jsem to naplánovaný na tři kódy, ale nakonec jsem to teda stáhnul na dva. A nakonec jsem to stáhl jenom na jeden a nejsem ani tak zklamaný, protože. Vemte si, kdybych tady měl nastavený prostě, že tady musím pohnout třikrát, tady musím pohnout dvakrát a tady jednou, aby se mi to otevřelo. Vešel bych dovnitř, pak bych zašel a chtěl bych to zavřít a musel to zase nastavit do tady těch všechny tři, bych musel nastavit takhle do toho jednoho. Tak to zrovna si myslím, že není ideální, takže jsem to udělal tak, jak už mi to šlo vlastně jenom na začátku a to, že. A to je tak, že prostě jenom pohnu tady tím, otevřu se mi dveře a jsme tady. Já jsem tady všechno teda, co tady bylo, tak jsem skopal. Já mám torčku, jaký jsem lípnul, aby se mi tady něco nespolnul. Tak jsem to skopal a budeme tady mít jenom jedno a já už ani pro tenhle díl, já vím, že jsem říkal, že budeme stavit Unchanting, ale uh, myslím si, že ono už je to tak i tak dlouhý, že si myslím, uh, já už jsem docela i takový unavený a myslím si, že už by to nebylo ono. Takže zatím vám tady ukážu jenom takovýhle item frame zámek, i když je teda jenom jeden. A na ty tři, já nevím, já fakt nevím, já vám to můžu ještě ukázat v kreativu. Moment, já si tady zničím tu, ne, tady ta točka tady musí být. A tady tu jsem tady zničil? Ne, nezničil, tak tady tu chci vypnout. Tak. A tady být nemusí. Já vám to ukážu v tom kreativu, kde mi to nádherně funguje. Ale fakt nevím, no. Já tady pak za kamerou, co udělám, tak, že ten kabel, že ten kabel, nebo já bych to mohl udělat teď, já bych to mohl udělat teď, kdybych si to dal takhle dolů, tak by to ničemu nic nevadilo, si myslím. A kdybych to dostal tady po to, tak by to fungovalo na ten stejný způsob, si myslím. K. Podíváme se na to. Tady to tady můžu skopat tohle. A napojím to takhle sem. Tak, máme. Máme, máme. A ještě tenhle redstone tady nemusí být. Ten tady už být musí a tenhle taky. Jdeme to zkusit. Jdeme to zkusit, tak. Jo, tak to nefunguje, to nefunguje. Ono to musí být. Ono to musí být podle mě takhle k tomu. Hmm, to musíme, to musím pak nějak vymyslet, no, to je na mě. To už je na mě, ale... Jo, moment, tak my jsme to zničili úplně. My jsme to zničili úplně, co jsme tady zkazili. Teď ta torčka má být z druhé strany, teda má výdat z té druhé strany, bude to teď, bude to teď spokojený. Ježíš, tak já jsem to nějak lidi. Pro boha, moment, nemá tohle být jenom nahoře? Nebude teď už to v pohodě? Ne, Ježíš, tak to si děláte, ne, to jsem nechtěl to si děláte sranu, no nic, já už se teď nebudu trápit, já už jsem, jako, já už jsem teď z toho zrecnou zblblej. Takže ale viděli jste to předtím, že to funguje, já to do, uvedu do toho původního stavu, aby nám to šlo, aby nám to šlo vlastně kvůli tomu, že jenom, ježišmarja, to je hrozný, uh, že teda obrátíme jenom jednou, jenom jednou a ono se nám to otevře, takže já to do toho stavu uvedu, ale teď už to dělat nebudu. A v příštím díle teda už fakt slibuju, že tady teda si vytvoříme ten enchanting table, který už si tam teda fakt vytvoříme. A pokud nám to zabere teda méně času, tak ještě přehodím ten dům do toho tmavého dřeva. Já se teď podívám ještě, jak jsem hrál jakoby teď dlouho za kamerou. A tamhle nám vyrostl jenom jeden strom, ale sugar celý a tady farmička je jenom jedny mrkve. Protože jak jsem hrál hodně za kamerou, takže uh, to mělo čas růst, tak jsem se chtěl jenom podívat. Ale jo, to je asi teda pro tento díl všechno. Doufám, že se vám teda líbilo, doufám, že se vám teda nesklamal, ale ukázal jsem vám i novou věc. Pokud teda uh, jste o tom nevěděli, tak já vám dám uh, do popisku videa, jak se to přesně jmenuje a můžete si to najít na YouTube o těch, o těch známějších, nebo neznámějších, ale o těch, co se v tom Redstoneu jako opravdu vyznají. Přece jenom já jsem ještě nováček, Tyjo, tohle musím taky sklidit za kamerou asi, uh, přece jenom já jsem ještě nováček, takže po mě nechtějte žádný obrovský věci. Ale myslím si, že to nakonec dopadlo dobře. Teda teď to zrovna tak nedopadlo, ale myslím si, že to dopadlo dobře, protože na ten jeden mi to bude opravdu vyhovovat víc, že to jednak tam bude víc místa vzadu, až tam budeme chtít něco dělat a jakože určitě budeme chtít. Třeba další sklad, že by takhle vedlo, jakoby, že by tady byla zatáčka a teď by to vedlo, jako by tady byla chodba a po stranách by byly za sebe dny. Takže jednak kvůli tomu a jedna kvůli tomu fakt, že kvůli tomu, abych si šel něco oančentovat, tak tady nebudu ty dávat tři kódy, abych mohl dovnitř, takže nakonec jakoby se nám ze štěstí, nebo z neštěstí, stalo štěstí, a myslím si, že to takhle je v pohodě. Já ještě teda, co udělám, tak vám to půjdu ukázat do toho mýho kreativu. Já jsem si založil takhle kreativ svět, tak tady to vlastně máme, kde si budu teda zkoušet různý ty. A tady se na to pojďme podívat, já tady mám, tuším, já si teď už nepamatuji ty kódy. Tuším, že tohle mělo být dole. A ne, tady to mám špatně. Tady to mám podle mě špatně. Jo, teď je to všude zavřený. Teď je to otevřený. Jo, teď to mám dobře. Takže koukejte, te, te, teď tady to zavřu. Je to zavřený. Je to zavřený. A je to zavřený. Vidíte, že tady mi to prostě jakoby reaguje přesně na to, co musím udělat. Že třeba když tenhle pohnu tady doleva a tady ten dám na to místo, tak se to neotevře. Ale jakmile ho dám, do, uvedu do té stejné pozice, tak se to otevře. Takže tady ty všichni tři jsou prostě na sobě závislí. A když se teď můžete podívat, jaká to mám postavený, tak já nevím, jestli to je tím, no vlastně tady ten mám o tři bloky, ale to si myslím, že by nemělo vadit. Vidíte, mám tady ten komparátor, mám tady různě teda na ty délky udělané. třeba tady to je na dva, na dva, no já, jo, vlastně jako by na jeden, že jo, takže to musí být na tom stejném místě, protože to musí být, vždycky to musí znegovat tu točku, jo. Takže na jeden, tady to je na dva, jedna, dva, tady je ta točka a tamhle to je na ty tři. Takže si myslím, jako, že, a když se na to podíváte, tak to mám jako by stejně, že jo. Možná teda ještě tamhle co, co vidím, tak mám, tady mám repeater, tak jestli to bylo tím. Ale to je blbost, to si nemyslím, ty, že to je tím, že tady mám repeater. Nevím, no, opravdu nevím, můžete se na to podívat, podle mě jsem to stavil úplně stejně. Ale nevím, no, já na to mrknu za kamerou, ale jistý je, že to udělám, že to udělám jenom na ten jeden. Že to udělám na ten jeden, doufám, že se mnou budete souhlasit, napište mi do komentáře, ale na ten jeden si myslím, že to bude bohatě stačit, no. Ale jo, já už to nebudu zdržovat, já si myslím, že jsem vám to ukázal všechno. Všechno, co jsem měl až na ten enchanting table, teda, ale ten si slibuju, uděláme teda v příštím díle. Ten uh, si tam uděláme, uděláme si nějaké nové věci a pak se půjdeme podívat do té nedrpevnosti. Takže to jsou, to jsou plány na další dva díly dopředu. A já už to nebudu prodlužovat, i když jsem to už prodlužoval teda o hodně dlouho, ale ty, tohle je poprvé, co to končím v kreativu, nebo co vůbec jsme se podívali do našeho kreativu. <laughs> Takže jo lidi, takže já vám děkuji za zlínutí, doufám, že se vám tady ten díl líbil, doufám, že jsem vás přiučil něco novýho <laughs> a doufám, že to teda ohodnotíte tohle video palcem, komentářem, případně odběrem a budu se těšit u dalšího videa z naší série Minecraft Let's Play Pocket Edition. Tak ahoj. <laughs>